Čau, vítejte u bonusového videa ke včerejšímu velikonočnímu speciálu. V tomto kratším videu jen doplním, jak se dostat do ostatních lodí, jako je například Anvil Karak, Drake Caterpillar, Aegis Reclaimer a Origin 890 Jump. Zároveň jsem zapomněl ukázat, jak se zbavíte toho crime statu. Tak to uvidíte tady takový videonávod vpravo nahoře. Stačí vám najít terminál, který je na každé stanici v galerii u admin terminálu, anebo pak na Spaceportech většinou po cestě k přepravním prostředkům toho daného místa. Opět bych chtěl poděkovat za vaše komentáře, lajky a nové odběratele. Pokud vás videa baví, nezapomeňte je sdílet s přáteli a my jdeme na to. Tak, konečně jsem se dostal k lodi. Postupoval jsem úplně stejně jako včera, což znamená, vzal jsem si zase misi Troublesome Tasks, která byla shodou náhod opět tady v tom asteroidovém pásu okolo měsíce jela. A další loď, kterou bych vám chtěl ukázat, jak se do ní dostat, tak je Anvil Karak. Tohle je celkem jednoduchá loď, do které se dá úplně opravdu jednoduše dostat. Znamená, stačí přiletět trošičku k ní. Naší Origin 100i tady opět necháme. Já myslím, že to zvládne, já si pak určitě zase claimnu znova. Podívám se, jestli mám na sobě helmu. Helmu mám. Tak můžeme do volného vesmíru. Upřímně nekoukal jsem, jaký má náklad, proto tu asi dneska vám to ukazovat nechci. Jestli tam byl nějaký důležitý, to pak nechám na vás. Ona vždycky všechny ty lodě mají relativně zajímavý ten náklad, některý mají lepší, některý mají horší, výběr nechám čistě na vás. Tak potom, co se dostaneme k tomu Karaku, dostaneme se tady k jedním z těchto dvou dveří, opět vezmeme brokovnici, přiblížíme se, co to půjde k těm dveřím a budeme do ní střílet. Střílejte zase pomalu, dokud se dveře neotevřou. Nevím, kolik to bude chtít reálně zásahu. Opravdu to stačí pomalinku, postupně, jednu ránu po druhý, aby nedošlo k tomu, že to NPCčko si uvědomí, že se do něj snažíte vloupat a odletí. Může se stát, že i vzhledem k tomu, že využíváme bugu té hry, tak může se stát, že prostě i přesto, že to budete dělat správně, tak to NPCčko si to nějakým způsobem uvědomí a s tou lodí odletí a vy budete muset celý ten proces dělat znova. Bohužel není proti tomu žádný jako 100% ověření, že to funguje, ale vidíte, že tady v tomto případě to funguje celkem bez problému. Za těma dveřma jsou další dveře, které je potřeba otevřít, ale bohužel nejdou otevřít ručně, což znamená, že je musíme opět rozstřílet. Teď už by to mělo být o něco jednodušší, protože už se nacházíme přímo v lodi. Takže já opět párkrát tady vystřelím do těchto dveří, než se otevřou. Už se mi to povedlo, super. Myslím si, že další dveře už nebude potřeba nějak otvírat. Tady ten výtah si myslím funguje automaticky. Já si schovám zbraň. Dáme do Habitation decku, kde by se měl pak nacházet i můstek této lodi. Teď se přiznám, že nevím přesně ten směr, ale myslím si, že se to proběhne někde tady. Tohle je mimochodem moc krásná loď. Bridge, tu už budeme blízko. A opět se nacházíme blízko pilota, což znamená jednoduše přes pěsti ho párkrát udeříme, loď ukradneme a poletíme s ní, kam bude potřeba. Tak, pilot nám odpadl. Sedám do kokpitu. Nebo respektive do sedadla kokpitu a vidíte, že už po nás střílej, takže budeme muset hodně rychle zmizet. Uvidíme, kam nás to zavede. Musíme tady nějaký nejbližší AMko. Musíme za to trochu vzít, aby jsme zmizeli z jejich dosahu. No a loď máme ukradenou. Tak takhle jednoduchý to je u této lodi Anvil Karak.
Já to tady zase střihnu. Další postup vlastně funguje úplně stejně. Vy vlastně si doletíte, kam potřebujete, tam si zboží prodáte a jdem se podívat na další loď. Tak, další loď, do které se budeme snažit dostat, tak je loď Drake Caterpillar. V těch misích tyhle lodě mývají opravdu dost dobrýho karga, takže se na ní pojďme podívat. U téhle lodi si potřebujeme najít spodní část, ta je tady, myslím si, dole. A tady takový malý výtah, takže tady k tomu, když přiletíme, stačí jednoduše zase vystoupit z lodi. Vždycky si nezapomeňte zkontrolovat, že máte helmu na sobě, jinak v tom vesmíru samozřejmě nepřežijete ani vteřinu. No, už možná vteřinu, jo, ono to chvilinku vydrží, ale chápeme se, že? Tak, potom co tomu Caterpillaru doletíme vlastně tady k tomu výtahu, zase si vezmeme do ruky zbraň a párkrát do středu toho výtahu vystřelíme. Opravdu stačí fakt postupně, pomalu, nesmíte to zase přehnat, jak u těch předchozích lodí, aby si toto NPCčko neuvědomilo a z lodí neodletělo. Potom, co do toho takhle párkrát vystřelíte, pootevře se tady ten výtah, do toho výtahu jednoduše skočíte, ona tady už začne být gravitace, schováte si zbraň a tady, jak je ten panel s tím ovládáním, který samozřejmě ovládat teďka aktuálně nejde, tak pokud podržíte shift a budete mačkat mezerník, vyskáčete jednoduše nahoru. Stačí párkrát držet vlastně shift a zkusit to tady párkrát takhle nějak proskákat. Snad se mi to podaří. Asi se mi to nepodaří, tak to zkusíme znova. A už jsem nahoře. Pak co se dostanete sem nahoru, tady stačí proběhnout celou vlastně tou lodí až do té části vlastně té kabiny, což je tady po schodech nahoru. Teď to bylo, myslím, doleva, už si to taky bohužel nepamatuju. Jo, a tady jsme vlastně zase opět u pilota. Pilotovi zase nabančíme jednu, on vypadne z křesla a zase loď ukradneme a můžeme si pak materiál kdekoliv budeme chtít prodat. Tak jo, já to teda střihnu a uvidíme se u další lodi. Tak, další lodí, na kterou se podíváme, je tato obrovská čtyřpatrová loď s názvem Aegis Reclaimer. Určitě věřím, že jste u této lodi určitě slyšeli. Je to ta další, jedna z těch 3 lodí na recyklování materiálu, ale tato je opravdu obrovská a věřím, že jestli ji máte, tak mi určitě potvrdíte, že to není jako pro jednoho hráče, že tam musí být několik lidí, kteří pak ovládají i to recyklování a tak. Ale o tom my tu nejsme, my se potřebujeme dostat dovnitř do té lodi, takže pokud se přiblížíme k této lodi, zase opět vystoupíme do volného vesmíru a opět si zkontroluji, jestli mám helmu mám. Tady se pak vlastně do té lodi leze přes tamhle ty malinký dveře, což jsou prostě standardní dveře do vesmíru, nebo nějaký ten airlock. Bude tady k tomu potřeba víc nábojů, takže určitě jich mějte vždycky sebou hodně a zase jednoduše, když se přiblížíme k těmhle dveřím, budeme do nich střílet. Stačí pomalinku, postupně, ale myslím si, že tady necháte celkem 2 zásobníky, něco takového. Ty dveře opravdu vydržej docela dost. Jak říkám, není kam spěchat. Já mám někdy pocit, nemám to úplně jako potvrzený, ale někdy mám pocit, že když do toho střílíte moc rychle, tak to NPCčko tím jako probudíte. Je to vždycky taková napínavá jako část toho, jestli se vám to vlastně povede, nebo ne. Tak, dveře se otevřely, lezu jednoduše dovnitř. Uklidím si zbraň, protože dál už ji potřebovat opravdu nebudu. Tady pak musíte proběhnout celou tu loď
až vlastně na ten můstek. Je to opravdu obrovská loď, jak říkám, má 4 patra nákladů, různých věcí. Tady pak skočíte jednoduše do tohoto výtahu, sjedete si dolů a objevíte se u můstku, kde zase jako dle předchozího videa dáte vlastně pěstí tomu pilotovi a loď je pak kompletně vaše. No a my se jdeme podívat na poslední loď, takže já to tady zase střihnu a slyšíme se za chvilinku. No a poslední loď, na kterou se v dnešním videu podíváme, je Origin 890 Jump. Všechny tyhle lodě, které jsem vám dneska ukazoval, tak u sebe mívají nejvíc nákladu, nejzajímavější náklad. A u této poslední lodi, ta je opravdu jako obrovská, tak určitě doporučuji, nelítejte, pokud ji ukradnete, nelítejte s ní na Crusader, nebo respektive na Orison, protože tam oni nemají tak velký hangáry, aby vám tam tu loď uskladnili a neuskladníte si tam z ní to cargo. Takže doporučuju třeba Lorville na Horstonu, tam už na to hangáry mají, protože na to potřebujete extra large hangar. Stejně jako u předchozího Reclaimeru, tak na tyhle lodi je potřeba extra large hangar a ten je, myslím si, jenom na Horstonu nebo na Lorvilleu. I když je teda pravda, že ten Reclaimer mi to našlo hangár i na Orisonu. Ale na tu loď vás to prostě bude chtít jenom dokovat zvenku a ten materiál si pak nebudete moc přeskládat. Tady u té 890 se tam dá dostat jenom jedním způsobem a to je tady přes ty obrovský vrata. Takže když těm vratům přiletíte na blízko, stačí opravdu zase pár rán a postupně pomalinku do těch vrat střílet. Doufejme, že se nám to bez problémů povede. Že nás tamhle ten pán v té kabině neuvidí. On nás teda uvidí, ale předpokládám, že nás bude ignorovat. A už se nám vrata otvírají, takže zbraň zase schovám. Tady nezapomeňte mít plný životy, protože tady budete muset skočit dolů a trošičku vám ty životy ubydou. Takže se jenom nelekněte, až tady prostě spadnete, tak teď nevím, jestli mi to něco udělalo, 100% jo. No a vlastně jednoduše jste vevnitř. Tady když pak budete se orientovat podle toho basketbalového koše, budete tady tou pravou částí. Proběhnete tady nějakým tím lobíčkem. Tak byste se měli dostat k výtahu, pokud se nemýlím, jasně. Výtah bude normálně fungovat, ten si přivoláte a pojedete do Foyer Bar and Dining. Tak, tady už pak jenom proběhnete, myslím si, těma dveřma, schodama nahoru a tady za těma dveřma už je můstek. Bohužel ty dveře jsou zamčený, takže zase vezmete brokovnici a párkrát do dveří vystřelíte. Dokud teda dveře neotevřou. No, my už jsme teďka na můstku. Tady vidíme, že zase sedí pilot, který se kouká někam nahoru, asi tam vidí nějaký hvězdy. Zase klasicky pilotovi dáme pár pěstí, loď ukradnem, jenom nezapomeňte, u této lodi je opravdu velká a je relativně nepohyblivá, takže ten únik s ní nemusí být až tak jednoduchý. Každopádně povedlo se mi to snad pokaždý, občas se mi stane, že mi třeba trošičku něco zničej, ale vzhledem k tomu, že si tu loď nenecháváte, tak to vlastně vůbec ničemu nevadí. No a to je pro dnešek za mě všechno. Já vám děkuju moc krát, že sledujete moje videa, že komentujete moje videa. Kdybyste měli jakoukoliv připomínku nebo jakýkoliv doplnění, určitě mi napište dolů do komentářů. Já se tady s váma rozloučím, no a snad už se dostaneme i na to příští video, který bude o tom miningu. Díky moc, přeju vám krásný Velikonoce ještě jednou a hezký zbytek dne.